Dobrý den, dámy a pánové. Doufám, že mě dobře slyšíte, protože minule jsme odrovnali mikrofon. Tím, jak jsme už takový akčnější při těch live streamech, tak už se nám povedlo zničit mikrofon, takže dneska se budu snažit ten mikrofon nezničit. To je na začátek. Co nás dneska čeká? Dneska je pokračování produktů na ochranu hlavy. Zmínil jsem vám, že vám dneska ukážu 2 produkty, které mají svoje benefity, které stojí za to zmínit, abyste je viděli a dokázali si i o ně říct, pokud byste je chtěli testovat. Takže to jsou 2 produkty, to je ochrana hlavy, to je první část. Pak tu máme druhou část, kterou velmi rád zmíním. Na www.cerva.com jsme udělali novou sekci, ta se jmenuje ke stažení. A je tam ke stažení všechno, co vytváříme. Co si pod tím představit? Představte si pod tím tady ty nádherné materiály. Takže najdete tam materiál zaměřený pouze třeba na oděvy značky Ascent, najdete tam všechno o průmyslových rohožích, o obuvi Raven, o nový kolekci Knoxfield. A potom tam najdete takový oborovější nebo tematický katalogy, které jsou zaměřený na ochranu důležitých orgánů. Takže najdete tam na ochranu sluchu, výběr produktů, potom na ochranu zraku a potom to, co vás teď aktuální téma, který budeme dneska ukazovat a minule jsme ho probrali, je ochrana hlavy. Ochrana hlavy. Proč ochrana hlavy? No, protože máte mozek a musíte si ho chránit. To je jenom rychlé opakování. Co v tom materiálu byste našli? Když si ho budete chtít stáhnout a podívat se, tak je zajímavý v tom, že vám má pomoct základně rozlišit produkty a najít ten správný. Takže když otevřete, tak se rozděluje na 2 části. Jsou to čepice s plastovou výstuhou na levé straně a bezpečnostní přilby na pravé straně. Máte k nim povídání, co je co a zároveň jaké normy jsou relevantní pro tu danou skupinu produktů. Potom, když to otevřete ještě do takového krásného vějíře, takže vy to budete mít elektronicky, tak to uvidíte trošku jinak, tak tam budete mít kompletní seznam našich produktů, kde můžete filtrovat, kde dle vašeho zadání, dle vašeho filtru, jako když jdete na internetový obchod a vyberete si, tak tady můžete přesně podle toho filtrovat. Takže jsem zákazník, který hledá přilbu, která potřebuje být žlutá. Tak jdu dolů, podívám se tady na ty čudlíky a podle těch čudlíků, který mi určují barvu, si najdu. A tahle ta přilba Palladio je žlutá. Palladio Advanced je taky žlutá. Pak tu máme přilbu LAS, přilbu Alpine Worker, taky žlutá, takže podle toho můžete hledat. Ale můžete hledat i podle váhy. Nejlehčí produkt z toho portfolia jsme představili minule. Je přímo tady. Přilba Alpine Worker, jedna z nejlehčích přileb na trhu. Bavíme se zde pouze o 360 gramech cca. Takže to je to jednoduché rozdělení, můžete filtrovat, můžete si najít i jaký máte dodatečný příslušenství k těmhle produktům, takže koukněte na ten materiál, pokud si ho chcete stáhnout, tak si ho stáhněte, pokud ho budete chtít poslat, takhle vytištěný, dejte vědět, adresu máte, víte, kde jsme, tak nám dejte vědět, je to jednoduchý. Takže to byla sekce ke stažení www.cerva.com, sekce ke stažení a stahujte všechno, co vám přijde, že je edukativní a že se vám bude hodit při vaší práci. Takže první sekce hotová. Druhá sekce, 2 produkty. Dneska vám chci představit 2 produkty společnosti JSP. Je to společnost, která je z Anglie, je velmi inovativní. V roce 2017 byla vyhlášena nejinovativnější firmou v tomhletom oboru, co se týká Anglie. V Čechách asi takový žebříčky ještě nemáme, ale tam jsou nejinovativnější. Takže společnost JSP, my tuhletu společnost zastupujeme na českým, slovenským a řekněme na střední a východní Evropě. Zastupujeme tuhle společnost, takže když budete chtít tyhle ty produkty vědět, ozvěte se určitě nám nebo koukněte na naše webové stránky. Vybral jsem si 2 zástupce inovativních produktů. Prvním produktem je čepice s plastovou výstuhou, která, jak už minule jsem vysvětloval, je to čepice, která slouží k tomu, když do něčeho máte narazit. V angličtině je to bump cap, takže bump hlavou do něčeho, takže to je ta čepice s plastovou výstuhou. A potom máme druhou přilbu a druhá přilba je průmyslová přilba,
která je inovativní tím, že splňuje 2 normy naráz a ukážu vám proč. Takže pojďme na ten první. Tahle ta čepice se jmenuje, je to tu malinko vidět, Hardcap Aerolite. To aero je vzdušnost, light se bere něco, že je to velmi lehký, takže to jsou její hlavní 2 benefity. Ta konstrukce nebo ta váha je 135 gramů. Je to naprosto perfektní, když si to dáte na hlavu, vůbec necítíte, že tam něco máte. Pojďme trošku do nitra, já jsem si ji tady rozložil, co můžete teda najít v tomhletom produktu. Začněme zvenku. Zvenku máte potah a ten potah je udělaný z materiálu, aby se tam za prvé, aby byl prodyšný, aby se tam nešířily bakterie a ta prodyšnost je tady ukázaná třeba tím děrkovaným materiálem, kde právě, když se potíte, tak ta vlhkost a to teplo prochází skrz ty dírky ven, tím pádem máte hlavu stále v suchu. Takže to je první benefit. Druhý benefit, dá se perfektně zezadu štelovat velikost, takže máte tam upínací pásku, kterou můžete rozepnout, naštelovat si svoji velikost podle toho, jak má kdo velkou hlavu, takže to je taky super benefit. A dalším benefitem je, že na té ne skořepině, ale na té látce, co je ze zhora, tak máte retroreflexní panely. Takže pokud půjdete večer a zase půjdete třeba z té hospody, tak pokud budete mít tuhle čepici, tak vás nikdo nesejme, protože vás na vás zasvítí a vy budete vidět. Takže má tady obrovský ty 2 panely, který svítí, pokud na ně zasvítíte. Potom vepředu má ještě k dispozici malý kšiltík. Ten kšiltík můžete volit ve 2 variantách, buď to 2,5 cm, anebo 5 cm. V závislosti na tom, co samozřejmě preferujete. Takže to berme svrchní část. Svrchní část je ještě pratelná, což je taky super. Když to máte spocený nebo špinavý, tak to hodíte do pračky a vyperete. Takže svrchní část. Uvnitř to, co splňuje tu danou normu, jak jsme se minule bavili, jak se to testuje, jak se tam dává to 2,5 kilový závaží, pouští se takhle na tu skořepinu, tak to je ta skořepina, která zajišťuje to, že to splňuje tu normu. Ta skořepina je velmi lehká, opět vidíte tu perforaci, takže zajišťuje tu, aby ty výpary stoupaly nahoru i skrz tu látku. A vevnitř máte jakýsi vystužení, který zajišťuje to, že pokud byste teda do něčeho vrazili opravdu tvrdě, tak já to opravdu zjednoduším. Představte si polystyrén na nástěnce, tak je to dost podobný. Ale samozřejmě tady to má daleko lepší absorci energie než jakýkoliv polystyrén. Takže, ale ten princip dá se takhle zjednodušit, abyste věděli, o čem se bavíme. Takže to je to. A pak máme poslední část a to je ta, která vám doléhá na hlavu. Ta se takhle dává dovnitř a to je část, která vlastně, když se potíte, tak vám nasaje takový potní pásek, který jde skrz celou hlavu. Dá se vyjmout, zase se dá vyprat, je takhle na suchý zip a dá se, změkčuje vám tu vnitřní strukturu. Takže to je, řekněme, rozebraná čepice s plastovou výstuhou, která je dostupná v 7 barevných kombinacích. Tady ji vidíte ve vysoce výstražné barvě, takže pokud potřebujete pracovat na silnicích, kde funguje provoz, tak si vezmete výstražnou barvu. Takže to jsme měli první produkt. Pokud tenhle produkt budete chtít testovat, ozvěte se nám. Zase bychom dokázali poslat vzorek, abyste ho testovali a když nám dáte zpětnou vazbu, bude to nejskvělejší. A pak, když si ho koupíte, no tak budeme samozřejmě taky rádi. To je jasný. Takže to byl první. A pak tu máme druhý produkt. Druhý produkt vypadá jako obyčejná průmyslová přilba. Zdání klame. Firma JSP jsem říkal, že je inovativní a velmi. Zakládá si na tom. Je to v jejím poslání. A tahle společnost JSP přišla s inovací, že by bylo perfektní mít přilbu, která by dokázala splňovat 2 normy. Normu pro horolezce a normu pro průmyslové využití. Norma pro průmyslové využití je EN 397 a norma pro horolezce, mám tady napsaný tahák, takže mě nezaskočíte, 12492. 12492 je přilba pro horolezce. Tahle ta přilba dokáže splňovat obě 2 normy. Říkáte si, no, ale to je divný, já to znám, ty normy, a úplně mi to nesedí. Pojďme na tu inovaci rovnou.
Podradní pásek, který je umístěn na té přilbě, tak podradní pásek, tam je to kouzlo. Pokud se povede krásně zabrat, tak vidíte, že teď tam svítí EN 397, což je průmyslová přilba. Je to norma pro průmyslovou přilbu. Co to dělá? Ten podbradní pásek, pokud ji máte jako průmyslovou přilbu, pokud něco spadne na hlavu, tak má absorbovat ten náraz a ideálně se má roztrhnout podbradní pásek, aby ta přilba spadla dolů a nic už vám na hlavu nespadne, ale ta energie byla absorbovaná. Takže to je EN 397. Pokud využijete tohodle posuvníku, uslyšíte klik, tak měníte automaticky normu a ta norma se mění na EN 12492, což je přilba pro horolezce. V tuhletu chvíli se stává to, že podbradní pásek je absolutně pevný a neroztrhne se v případě nějakého nárazu. Takže lezete v té výšce, můžete se praštit do hlavy a pokud se praštíte do hlavy, tak se může stát, že se můžete praštit znova. Tak proto při téhleté normě musí zůstat ten podbradní pásek stále neporušen. Takže to, co mění, to, co je ta inovace, je tenhle ten posuvník. Je to něco unikátního na trhu. Má to v současnosti pouze společnost JSP. Co dál k té přilbě? Přilba nejenom, že má teda tady ten velký benefit, ale je ventilovaná, má univerzální otvory na dodatečné příslušenství, kde můžete vlastně do těchto otvorů se strkají například mušlové chrániče sluchu nebo štít, průmyslový štít, ať už je to na práci s motorovou pilou, nebo je to štít polykarbonátový. Takže můžete využít tady těch slotů. Jako standard už beru, že každá správná přilba má mít utahovací kolečko, jako jste na to zvyklí od přileb, které se používají na kolo nebo na kolečkový brusle. Takže to je něco, co se přenáší velmi do průmyslu a je to fantastické, když si potřebujete nastavit velikost přilby, aby vám perfektně padla. Takže nezmínil jsem, jak se ta přilba jmenuje. Tahle ta přilba se jmenuje Evo 5 a to dodatečný, co tam je, tak je Dual Switch. Dual Switch je to právě ten posuvník. Switch, posuvník, dvě pozice. Najdete to na internetu, dá se to rychle vygooglovat. Je to jednoduchý. Takže jsme dneska probrali dva produkty. Čepici s plastovou výstuhou značky Aerolite od společnosti JSP, velmi lehoučká 135 gramů. A pak jsme probrali unikátní přilbu, která má právě tenhle posuvník a dokáže splňovat dvě normy. Absolutně unikátní, vygooglujte si to, najdete na internetu, udělejte si svůj průzkum, ale díky našemu livestreamu to máte samozřejmě z první ruky a ty informace díky nám dostanete jako první. Takže to jsme měli dva inovativní produkty a teď už zmíním jednu věc. Na internetu, na Facebooku i přes newslettery jsme vám posílali naši unikátní přilbu Alpine Worker. Tahle ta přilbička je jedna z nejlepších přilb na trhu a to, co bych vám chtěl nesmírně doporučit, je, abyste se podívali na náš YouTube kanál. Na YouTube kanálu si najdete Červa, pod firmou Červa najdete všechny livestreamy, které jsme doteďka natočili, takže se můžete podívat. Pokud jste, if you speak English, you can put their subtitles in English, takže pokud mluvíte angličtinou, tak si tam dáte titulky zkráceně a můžete se podívat i na produktový videa. Je tam nový video na Alpine Worker, já ho mám moc rád, koukněte na něj, pokud se vám bude líbit, dejte ten palec nahoru a to bych řekl, že to by asi stačilo. Když se vám bude líbit, tak samozřejmě palec nahoru. Teď už vás jenom pozvu na příští livestream. Příští livestream bude zaměřen na pracovní obuv. Pokud někoho zajímá ochrana nohou, tak sledujte náš livestream. Probereme, proč si nohy chránit, jaký typy obuvy máme, jak se rozlišují, jaký jsou normy a co je nejvhodnější na danou pracovní činnost. Takže sledujte náš Facebook livestream, dostanete pozvánku a velice se těším zase na příště. Mějte se. Naschledanou.